Ahoj, tady je spgameplay.cz, neboli Pepa, tam vás u hry Vampyr. Tak, asi si tady nic vyrábět nebudu, nic tady nebudu asi ani rozebírat, nic. Máme teďka tady ten vedlejšák, můžeme všechny ty plakáty spálit, anebo je můžeme vylepit všude. Opravdu nevím. Jako reálně by se dalo říct, že bychom je mohli klidně vylepit, protože co se může stát, že jo. Sice jasně, jdu sám proti sobě, ale hej, komu to vadí, já si tady rád udělám těžší teritorium. Pardon, jestli to bylo slyšet, jsem se tady krknul a... Tak, no nic, jdeme teda ty plakáty vylepit teda. Jdeme je vylepit, mohl bych je teda spálit. Tady bych je mohl spálit, jo, takže to je možnost je prostě spálit a... Jasně, takže to mi dává takhle rovnou tu možnost. Ne, spálit je nechci. Sice by to bylo asi pro mě nejvíce ideální. Ale nechci to udělat. Tak, tady jsou další dveře. Paráda, to všechno otvíráme, když už jsme v této oblasti. A tady někde musí být místo... Tady je skal, tak toho se si zbavíme, aby nás tady neobtěžoval při naší práci vylepování plakátů. Tak a tady někam nalepit to. Je. Kam to jenom nalepit? Tady někde. Měla by být nějaká cedulka nebo něco, ne? Já to nevidím. Jako tady nahoru, že jo, tady jsme byli, že jo, tady nic není. Dobře, tak můžu to nějak vylepit nebo ne? Oficiální zavrtní varování, jasně. Klasika. To nemůžu vylepit, a to nemůžu najít prostě. Jo, tady to je takhle. Už to chápu. Nebezpečí je blíž, než si myslíte. Už jsou tady. Nenechte je vzít si království. Vidíte upíra? Volejte o pomoc. Ichabond, Trogmorton, expert v lovu upíru. No, když to je úplně jedno. To k němu může být tady vyvěšený. To se nic nestane. Tady tu jsme prolezli. Takže tady nic. Jasně, svěť si jak chceš, kamaráde, jen si svěť jak chceš. Ale se ke mně obtěžuješ, víš to? Dělej. Dělej, taková síla, co kamaráde, to koukáš. Pojď, ještě jednou mrdni. Výborně, nemají šanci. Vylepšil jsem si schopnosti, všechno a teď už nemají ani na mě šanci. Tak to rád slyším, že to funguje. Díky tomu, že jsem 17, tak mají smůlu. London's inhabitants of the presence of vampires. What does that make me? A double or a triple agent? Náhodou. Pro mě je to chytrý tah, tady vylepit ty papírky. Podle mě teda. Já si myslím, že... Proč ne, že jo? Jako jasně, no, je to takový, no, jako že sám sobě okrádám to, že jo, okrádám lidi, že jo, a krev a tak, ale hej. Já myslím, že tady bude dost krve. Můžu se vyléčit? Můžu, dobrý. Pomrkneme to tady nahoře ještě, co tady všechno máme. Protože to je zase škoda to tady neprozkoumat, když to je opuštěný, že? Aha. Stejně lidi už to potřebovat nebudou. A tady můžu takhle cestovat, jo. No, cestovat teda asi moc ne, jak jde vidět, no ale...
Je to zajímavé to tady jako projít. Dveře byly odemčený, super. Takže to jsme tady, to jsme na druhé straně. Dobrá, dobrá. A jdu správně, jo, už to vidím. Ono to je dole, co asi? No, nevadí. Já mám tady jinou starost. To není možný tohle. Prostě já jsem ho mohl ochromit a nešlo to. No nic, tak si to užij, kamaráde, no. Vystřelil si vedle, co? To máš blbý, kamaráde. Je tady něco? Tady budou asi skalové, co se tady mezi sebou jako mlátěj. Tak ať se mlátěj, to je mi jedno. Cože? Ty chceš, abych odešel? Hajzle, musel jsi prostě vystřelit. Nemohl si prostě umřít nebo utíct. Ne. Budeš prostě mi tady likvidovat to moje zdraví. No já si vezmu aspoň tvojí krev, že jo. Takže tady, ano. To není možný. Tak, párkrát je tady picnu. Tak tohle taky picni. A já nemám energii. No jo. Tak, tady takhle Gčko. Pojď, jeho, kousnout, potřebuji krev. Výborně. Kde je? Ty tu před chvílí byl. Před chvílí tady byl ten idiot. Tak jsem ho jako zabil, jo. Mr. Throgmorton should be happy. Ty krásu, on se tak jako objevil jako. A jako to si jako teď myslíš? Tohle už si neodolal, co? Dobrá, splnili jsme vedlejšák, řekl bych, že dobrý. Ještě ne, to už máme, dobrý. Máme teda všechno, jo. Vraťte se za Ichamondem Throgmotorem. A on jde tady, jo. Jako vážně, jo. Tady je krev, jako jo. Ale... Jo, a to je jako nějaká skrýš, jo. Vypadá to, že jsme našli skrýš? Hell yeah. Super. Tak to je dobrá zpráva pro mě. Objevili jsme totiž skrýš, tak to je paráda. Splníme munici, kdyby náhodou by byla zapotřebí. No a já mizím ven a já potřebuju najít toho idiota. Někdy by tady měl být. Je to lovec upírů. Mohli bychom si pokecat s bábou a tak. S tam tím idiotem, ale... to ještě ne. Musíme tady splnit hlavní příběh, se vykecat a potom se můžeme vykecat s někým, že jo? No nic, nevidím. Jdeme sem. Tady taky bude hromada lidí, se kterýma musíme hlavně pokecat. It's locked. Já vím, že to je zamčený, já chci totiž tu bednu vedle, víš? Good evening, miss. I'm Dr. Jonathan Reed. May I have your attention for a minute? Good evening, sir. My name is Giselle Paxton, but I don't have time for men like you. Have we met before? No, but I just need to look at your fancy clothes to know that you must be desperate to visit the docks at night. That's quite judgmental of you. Sir, I've led enough strikes when I had a job to identify you as an enemy of the working class. Dobře no, když to tak vidíš. No nic, jdu se tě tady zase zeptat na něco. A bude to. May I ask what you do for a living? I'm killing myself scraping for a living. And you? Have you ever had to struggle in your entire life? As I told you, I'm a doctor. You have to work a lot to earn that title. Oh, a doctor.
Born with money in a nice house, were we? Was Daddy a banker or a doctor himself? Why such hatred? Are you judging me by my clothes and my job? Course I am. Fuck, you're so blind. You don't even see your privilege. Lazy people like you disgust me. What can you tell me about this vicinity? Tell you what, just spend a few weeks here and then ask me that question again. If you're still alive, I mean. No neboj, já budu naživu furt. If you have something to say, say it. I'm getting tired of all this. Oh, you want information instead? Well, here's some for you. Giselle Paxton does not like you at all, Doctor. You don't know me, Miss Paxton, and yet you see me as an enemy. Your manners, your clothes, your words tell me everything about you, sir. I know your kind, and you don't belong here. You're right, Miss Paxton. My clothes and my manners do speak for me, and I may not belong here, but that doesn't make me a bad person. You tell me, Dr. Reed. You tell me. Opravdu příjemná. You speak of strikes and class enemy. Am I right to assume you're involved in trade union activism? You bet I am. Well, I was. Nowadays, I'm just another worker blacklisted by the big companies. You lost your job because of your beliefs. Those bastards really hate a worker who refuses slave wages and unsafe conditions, especially when it's a woman. Isn't the whole point of trade unions to help workers in need? Why don't they support you? A few nights back, I lost the money my companions had asked me to hide. With me and my sister being penniless, they thought I stole it. What really happened? I drank too much that night. Strange men saw me count the money in that bar. Some sort of militia in uniform. I'm sure they robbed me. I'm looking for Sean Hampton. Can you help me? What is it you want? Does he owe you money? Has he displeased your Royal Highness? I'm no snitch, Mr. Fancy Pants. No, sorry, no, Well, já jsem se I'll ptal, leave you no. for now. Goodbye, Miss Paxton. No, musím to být zase úhel teda, no. No já se nedivím, že tady nejsme vítaný, no. Přeci jenom, že jo, podle toho, jak mluvíme a jak tedy jsme oblečený hlavně, tak o tom mluví jako celkově všechno, že jo. Tady to jenom tak rychle trošku tady je jako, je tady trošku oberu. Tak. Tady totiž bude asi dost kecání. Tak předpokládáme, to je nová lokace pro nás. A je tady hromada... Ale, peníze. A je tady nových lidí. Tam ty dva, co jsou venku, tak ty řešit nebudeme zatím. Ty si necháme, až se budeme odsud vracet pryč. No a nebo potom později, no. Nakonec je to jedno, když si ma pokecáme. Ale samozřejmě vždycky je lepší to udělat rovnou, že jo? Abych pak nemusel nad tím přemýšlet a nemusel pak nikoho obtěžovat. Co pak tady máme? Tady to je ta pěkný, ale pěkný to tady mají. Hele, tady je. No čau, já chci tu bednu. S tebou kecat ještě nechci. Přitom tě přímo jako vyhledávám. Složený papír. Zase, kdo si to chce přečíst, může si video pozastavit a tak dále, to znáte. Já tady to mezi tím jenom chci prozkoumat. Chci tady prozkoumat všechno, co tu je. Všechno, co bych mohl když tak ukrást. Ano, přesně. To je materiálu, je málo. Ručím se na modlitba. Zase, kdo si to chce přečíst, může. Takže tady teda to vypadá, že... to jsem nechtěl. It's locked, all right. Tak teď to vypadá, že ten Hampton, tak on tady má taky svoji vlastní tu, jakoby nemocnici.
A nebo jenom tady jakoby je a dává prostě tu víru, že jo. Ale když podle toho, co tady všechno vidím, tak teoreticky tady i možná léčí. Nebo je tady unechává, nebo nechává je tady aspoň přespávat. Takže taky něco jako Dorothy, no akorát, že on teda tady nechává lidi, no. To je skvělý, no, tak bychom ho taky mohli zabít, ne? To asi radši ne, no. No nic, nemusíte zeptat tady. Co mi povíš? Good evening, miss. I'm Dr. Jonathan Reed. Can I help you? A fancy doctor lurking at night by the docks? Not fishy at all. And what about you? Working outside at night in this dangerous part of town? You want to know my secret? I'm trying to earn money. And I'm Lottie Paxton, by the way. Teda já tady můžu fascinovat. No nic, povídej o sobě. Řekni mi o sobě všechno, co víš. Is it not dangerous to work here at night? As long as I have good legs, I can run away from trouble. The sad saint now provides me and my sister a bed and a roof. I don't want to lose that. Are you homeless, Miss Paxton? Mr. Hampton's night asylum is our new home now. It's a safe place for me and my sister. What can you tell me about the sad saint? It's just the nickname of Sean Hampton, the sad saint of the East End. He gave me shelter, and he's not always sad. What can you tell me about this place? How are things here? It may be okay for a strong girl like me, but a dandy doctor from the city like yourself, you better watch your back, Mr. Reed. You really think I should go back to a safer place, miss? No, I think you had better stay and help as many people as you can. Just avoid the wet boot boys. Those bastards are worse than the epidemic. Which local dangers must I avoid? Well, the gangs, the thieves, the drunks, the jobless. A man with your fancy clothes will attract a lot of attention. Well, I am not someone so easily intimidated. Glad to hear that. And if you get into trouble, you can always seek help at Sean Hampton's shelter. No one would dare to be violent there. Lottie, tell me about the death of your mother. Giselle killed her, plain and simple. She killed her with her daily whims, her laziness, and her complaints. That's quite a statement. You can't kill someone because you're fickle. Mother was very ill, but I forgave Giselle. What I couldn't stand was how she cried at her funeral like she was the one left alone. Perhaps your sister is not as tough as you are. I know that, and I don't blame her. It just makes me sad that my own sister is the person I understand the least. Giselle is the only family you have left. Don't you think it's time you forgave her? Sometimes words are harder to forgive than acts, Dr. Reed. I'm looking for Sean Hampton. Can you help me? Mr. Hampton must be in his office at the night asylum he manages, I suppose. Why do you want to see him? He was a patient of mine at the Pembroke Hospital, but he left abruptly. I see. Well, Mr. Hampton is a discreet and dedicated man. I'm sure you'll find him soon enough. Goodbye, Miss Paxton. Tak, ano. Výborně, to jsme teda pokecali. Ještě tady pomrknu to nahoře. Takže oni tady mají, takže on jim tady nabídnul přístřeší. No to je hodnej teda, opravdu. A třeba říct, že odchází, to ne. Tak, všechno vy to dejte. Všechno tady rozeberu. No. No. Sbíráme všechno, co najdeme. To je sice hezký. Ale při biju jsme se zatím moc někam neposunuli, že? Tak, ještě bych omrknul spodek. Jestli to nějak půjde teda. Popelnice. Taky. Ale dopis. Spálný dopis. No, máme aspoň nějaký info.
To je sice hezký, ale je spálený, no. Celkem efektivní metoda, jak prostě něčeho se zbavit, že? Tak, je tady něco dole? Krom toho, že tady mě hra odmění bednou, no. A lahví alkoholu. No teda nevím, co tam reálně bylo, ale ono to náboje tam byly teda. Jo. Tak, jdem si pokecečkat s tím vůdcem. Zajímá mě, proč odešel a kam zmizela hlavně ta... Harriet, nebo jak se jmenovala. Jestli mi rozumíte. Ona by tam měla být vedena jako v Pembrokeu, ale ona tu není. Takže je otázkou, že bude někde jinde, že? No nic. Jdem si s tím pokecat, co nám řekne chytrýho. Why the long face, Doctor? Ježiši Kristo, co se mu stalo? It looks like we both have changed a lot. I must confess, it saddens me, Sean. Put your faith in the Lord, Doctor. He has a plan for all of us. We may not always see it, but he does. Since you left Pembroke, the amount of blood that has been shed, it's hard to believe you, Sean. Ask what you will. As the Lord is my shepherd, I will not speak a lie to you. Aren't you afraid of what you've become? We are blessed, Doctor. Can't you see it? The Lord has made us able to walk amongst the plague and aid those that need it. Do you think this is a blessing when God's own house and holy symbols repel you? If that is your burden, Doctor, so be it. But I do not fear the cross, nor am I forced to take the life of another. My kind doesn't share your imperfections. But you must drink blood now to survive. No, not your scripture. Whoso eateth my flesh and drinketh my blood hath eternal life, and I will raise him up at the last day. So saith the Lord. I only need to eat flesh, no blood. Why return here? This is my home. These people are my flock. You will always find me where I am needed. Wonders never cease. Scal managing an asylum. And what of you? A vampire doctor? Meals laid out before you. Yet you restrain? And what about William Bishop? He tried to take care of you. But this hunger, this thirst, cannot be restrained. Alas, poor William. He had a good soul, but was weak in spirit. He could not shake the thirst for booze, never mind blood. But have faith. My will is far stronger than his. No, Harriet Jonesovou, no, jako je od krve, no, co si budem vyprávět, že jo. Zajímá mě, jestli se taky jako, jestli se poblázní potom z toho, že nebude pít tu krev, že jo. No. Uvidíme. Why did you kill Miss Jones at the Pembroke Hospital? Killed old Harriet? You must be mad, Doctor. Why would I do such a thing? So you claim Miss Jones' death was not by your hand, nor the other incidents at Pembroke? Though Harriet was an angry, spiteful woman, she was one of God's creatures. I have nothing but love for all he has made. But you were close to her. Of course. But she was lost, separated from the fold. She did not see the hand of the divine in my blessed condition. People have been murdered. I've seen the blood. I don't believe you can be trusted. Have a little faith, Doctor. If you will follow, I will guide you to the light. How do you plan to do that? Take this key of the old sewers. The entrance is by the riverbank, south from here. There you'll find all the proof you need. Very well. You have definitely intrigued me. I hope you're right, Sean. I'll be here when you return. If you still think I'm a threat then, well, I'll surrender myself to your judgment. Jakože bych tě mohl vysát. No to je teda hodně zamotaný teda. 6 000. Ne, že by se mi to nelíbilo, že jo. Můžu ještě se na něco zeptat? We shall have a good chat later, Dr. Reed. Dobře.
Špatná pověst. Dobrá tedy. Takže nám tedy tvrdí, že ji on nezabil, jo. Což samozřejmě jako dal nám... Hele, to je on. Tebe hledám, kamaráde. Jsi spokojený, že jsem to vyvěsil, ty plakáty? Dr. Reed, can I be of any assistance? Have you noticed anything suspicious lately? I put up your public service announcement. Consider the common folk warned about the vampiric presence. Thank you, Dr. Reed. You may not realize it, but you saved a great many lives today. Do you really think they could be useful? See the sad saint of the East End? How a single man can help so many people? I consider myself the discreet protector of these men and women. Tell me, Ichabod, why do you consider yourself the protector of Hampton's shelter? He is a truly inspiring example. Dedicated, pious. His shelter is open to all, whoever they are. Most admirable. Dobrá. Goodbye. And good hunting, Mr. Throckmorton. Dobrá, tak to jsme splnili. My potom budeme zároveň potřebovat se vrátit... Jo. Projev úcty, to je daleko, že jo? To jsme říkali, že je tady, ano, takže to ne. Nedostatek alkoholu, to pak vrátíme, jasně. A gulokopci, tak ty najdeme taky až tady v South Park. Takže válečná kořist, jo. To bychom měli mít v podstatě skoro krásně všechno udělaný, jo. Jde nám to dobře. Já teda rychle zběhnu. No, nebojte vy co. Mohli bychom tady pokecat s těma dvěma idiotama, co tady jsou. A mohli bychom se pak na to jít podívat až na tu špatnou pověst a ten úkol. Bude to budeme prozkoumávat ty stoky. Takže bychom tom si nechali, když tak celou epizodku. Good evening, young man. There's no need to call me that, Dr. Reed. Tak povídej. Udělal jsem si na tebe čas. Let me be frank. You're as much of a businessman as I am a werewolf, right? Who the hell are you to question me? It's hard enough to stay clean when you don't have a place to sleep. I'm doing my best here. I meant no offense, Mr. Nightingale. I was merely pointing out the fact that you're unlikely to survive long if you continue wandering this path. And what should I do then, sir? Should I join the Wet Boot Boys like so many others? No thanks. I'd rather be a bad seller than a dead gang member. What can you tell me about the neighborhood? Have you got any friends around these parts? Not really. Miss Gillingham smiles and says kind words, but I know she's lost her marbles, especially since her son died. Tell me about this crazy woman. Madness is often mistaken for other conditions. The poor woman's mad, all right. Kind and all, but she has so much trouble remembering things. She's taken me for a son more than once. How interesting. I don't suppose you know what happened to her son. Jack. Rumour has it he tried to tackle some gang lads. I didn't know him well, but I heard he was a nice enough chap. His old ma still thinks he's around. Why not try seeking help instead of peddling your wares? I'm sure there are people around here that would gladly help. There's always the night asylum. I heard it's run by a very nice man, but I'm no beggar. Not yet, at least. There is no shame in asking for help, my boy. Sometimes it can even be the best course of action. I don't feel okay with that. I'm gonna make a name for myself, and I'll do it by myself. Jo, tak jak chceš, že jo, no. Goodbye. Byl rychlý rozhovor. Tak, ťuk. Good evening, miss. It's me again. I'm sorry. Who? Dr. Reed. May I come in, please? Why, of course. Is there something wrong? I think I should come in, miss. I'd like to check if everything is okay, what with the epidemic spreading across London.
An epidemic, you say? How terrible. I had no idea. But where are my manners? Please do come in, Doctor. You are a doctor, yes? Další dům, co můžu okrást. Nedokončený dopis. Zase, kdo si to chce přečíst, může. A heleme se. Další nové vyšetření. No tady toho teda je. Bednička, no jo, paní. Vy tady máte věci. It's locked. Sakra. Proč si lidé zamykají to skříňky doma? Řekněte. Asi možná proto, aby, když jim tam někdo vleze jako já, by jim to neukrad. No nic, jdem pokecat. So, Dr. Tippett, what brings you back here? I heard whispers you had a job at that fancy hospital. I told you my name is Jonathan Reed. Don't you remember? Of course I do. I remember my name too. Gillingham. But you may call me Enid, Doctor. I'm very happy to see you again. What can you tell me about this part of town? Oh no, I don't gossip. That would be most unbecoming of a lady such as myself. Who are the more influential figures on the docks? Well, I heard about some terrible illness going around. I would say in that case that it's you, Dr. Tippett. Is anyone taking care of you, Miss Gillingham? My son is always here to take care of me. He's a good boy like that, but I do worry that he needs to start living his own life. I would never say that to him, of course. Tell me, Enid, why do you feel guilty about your son? I know I'm a burden to my Jack. I know my mind and my thoughts are drifting away. I'm so sorry. I can't help it. This is not your doing, Miss Gillingham. You do not have to apologize for your condition. Of course I don't, Doctor. I've done nothing wrong, I swear it. What exactly are we talking about here? No. Asi ti hodím lék na bolest hlavy. Mohl bych ji fascinovat, ale já nevím, ona má hrozně málo zkušeností. Do you require medical attention, miss? I'm glad you asked, Dr. Tippett. Já nejsem Tippett už, sakra, já jsem doktor... To je jedno. Takový chudák. I'll try my best. Here, take this. And please, try to get some rest. Thank you, Doctor. Thank you very much. Goodbye, Miss Gillingham. Tyjo, to já pak v nemocnici budu muset mluvit znovu se všemi doktorama. Nebo se všemi doktory, protože... protože tady jsou lidé, že jo, který znají ty doktory, takže já se budu vyptávat. It's locked. A tak dále, a tak dále. No. Dost kručo přísný. Hra na schovávanou, promluvte si s mladíkem schovávající se ve stokách. Jo, to je tohle. Pohřešuje se. Jasně, jasně, jasně. Válečná kořist. Takže my nejdřív uděláme válečnou kořist, potom uděláme hra na schovávanou, což bude během toho, jak budeme v těch stokách. Takže bych řekl, že na další díl toho taky máme celkem dost. Tak, já bych tady chtěl najít... Jo, tady máme tu skrýš vlastně, pravda. Že jo, tady někde máme tu svoji skrýš. Tak půjdeme do skrýše a tady se s váma rozloučím. A v dalším díle se rozhodně máte na co těšit. Protože už nás jinýho nás nemůže překvapit, protože jsme si tady pokecali se všemi, s kým jsme mohli. A takže nám bude čekat jenom splnit ten vedlejšák, vlíz do té kanalizace, nebo do těch stok a v těch stokách ještě prohledat a najít tam toho Jacka. A řekl bych, že potom, nebo rodný Grader, no, pardon, ne Jacka, rodný Grader, no. Takže bych řekl, že plány jsou jasný a ohledně příběhu se dá pěkně posuneme.
Takže bych řekl, že máme dost práce na další díl. Tak jo. Já jsem teda rád, že jste dokoukali a jsem. Doufám, že vás to baví, sledovat. Je tady dost kecání, dost se tady povídá, ale ohledně toho příběhu to pak všechno zapadá hezky všechno. Takže doufám, že se vám líbí i hra jako taková a i to, jak to tady hrajeme. No nic, já teda děkuji, že jste dokoukali a jsem a u nějakého dalšího videa se znovu uvidíme. Mějte se hezky. Čus.